Máte jí? Františka Utyra? Ježiša, to je vedle jak ta jedle do prkyný bohrady. Ježiš, to bylo do prdela. A dejte ještě chvíli. No, tak to nevadí. Tak, ale co se býba, tam to pak taky nedáky leště. No tak to jsme v prdeli. Do prkinka. To jsme dolítali na tom botli. Tak půjdete jinak. Okej. Je.